Takže čau lidi, vítám vás u dnešního videa ze hry, jak se to jmenuje, já jsem to zapomněl, jo, Backpack Brawl, aha. Tohle mohlo být úplně nádherný intro, kdybych to totálně nepokonil. No a dneska se kouknem ani nevím na co. Měl jsem takový plán, že bychom vyzkoušeli build s regenerací. Regenerace je totálně OP. A taky jsem přišel na to, že takovej ten class item, jestli se to tak dá říkat, to se vám vždycky nabídne po několikátým kole. Třeba takový to velký kopí, nebo no, víte asi, co myslím. Takový ty dvě věci zadarmo, prostě velký, nevím. A můžete si vybrat vždycky ze dvou. A když nejedete žádný konkrétní build, tak vám to vždycky dá takový dvě základní. Ale když jedete nějaký build, tak vám to dá přesně na to. Když jedete spike build, tak vám to dá na spike. Když jedete jiný, tak všechno, jo. Počkejte, já tady mám pokračovat, cože? Ne, tak to já dám vzdát se, protože to jsem měl jenom na minulý náhledák. A tyjo, můžem asi jít? Já si chci zahrát za tyjo, Ronana. Jo, dík za info, kámo. A já bych dneska chtěl vyzkoušet buď to regenerační nebo spike build. To jsou dvě věci, co chci vyzkoušet. Vezmu si tyhle ty dvě zbraně, ať využívám všechnu staminu. A tak to vypadá asi na spike build. Protože zatím mám jako hodně spikeů, ale třeba do toho zapojím i regeneraci. Tohle rozhodně chci, protože to je dobrý nůž. Ty kráso, no, tak to jsem toho moc nenakoupil. Upřímně nedivil bych se, kdybych tohle prohrál, protože tenhle týpek má nějaký reálný build trošku, jo. Dává na mě slepotu, jsem o 10% víc slepej, jo, a jako ono to dělá dost. Že 1 z 10 střel je vždycky jako slepá, no. Takže ono jako něco to udělá. A rozhodně bych teďka potřeboval větší místo. Zrovna to říkám a jo. Na to nějak nemám prachy. A tohle můžu takhle, jo. Pohoda. Tak. A kdybyste nevěděli, co dělá tohle, tak to vlastně ten základní backpack, že to znamená předmět uvnitř se aktivuje, 40% šance získat 2 armory a při vstupu do obchodu, pokud je uvnitř kaktus, získá 1 kaktus. Tak a jelikož když se aktivuje nějaký předmět, tak dostaneme armor, tak si tam dám 2 předměty, aby se aktivovaly. Můžu jít do boje a jako mám takovou rýmu. Musím se vysmrkat. Není tady někde nějaký kapesník? Tady. Počkat, vysmrkám se, nechám to běžet. Tak. Už by to mělo být lepší. Porážka, výborně, skvělý. Mám název pro tohle video, totální fail. Wow, kdo by to byl řek? Ach jo. Kam jsem se to opravdu dostal s tím YouTubem. Chvilka smutku, ale mám tady tohle, což rozhodně chci. Místo levný spike, který taky rozhodně chci. Tenhle štít bych moc chtěl, tak si ho rezervuju. A potřebuji to tady nějak jako ty kráso pořešit. Tak, protože rozhodně chci teďka spike build. A kdybyste nevěděli, co dělají spiky, že vlastně, když mám 5 spikeů, dejme tomu, že jich mám 5, a nepřítel do mě zaútočí, tak dostane 5 damage, jo? Prostě kolik mám spikeů, jo počkat, ale on mi ty spiky bere tímhletím nožem. Při zásahu odebrat 2 buffy. No ale i tak jsem vyhrál, což je jako dobrý. Z tohohle můžu udělat dobrý meč. Teda, ach jo. Tohle je už moje 3. video, který točím, nedivte se, že jsem tak vymluvený, prostě už ty slova nejdou sami, jo. Ale tohle rozhodně nechci, protože to je prostě, tohle a tohle samo o sobě jsou dobré věci, ale když se spojí, tak z toho
Je taky dobrá věc, ale která není tak moc dobrá, jestli mě chápete. Jo, tady je kaktus teda štítů, jako já bych rád vzal všechny, ale já na to ani nemám real místo, takže já to udělám asi ty kráso, no. Nějak mi to nejde vymyslet. A rád bych vám řekl, že v tu dobu, co vychází tohle video, jsem nejspíš na dovolený. Jupi! Doufám, že si to tam jako užívám. Jakože fakt. Jako fakt doufám, že si to tam užívám. Můžu jít do boje tak. Protože minulá dovolená tenhle rok se nám nějak nevyvedla, furt pršelo. Tady jsme nakonec jeli domů, protože my jsme zrovna byli někde pod horama a v těch horách, pod kterými jsme vlastně byli, tak tam byly obří povodně a takové věci, no a jelikož jsme byli přímo pod těma povodněma, tak jsme nechtěli, aby to na nás steklo, tak vlastně jsme to tak udělali. Já ten štít nechci, ale já to takhle musím zamknout. Takže uvnitř potřebuji mít kaktus. To je jasný, to ví každý lopaťák. Potřebuji tohle takhle, velký bagel rozhodně, štít další, velký bagel taky další. No a tak to je celý můj jako vyloženě nákup, no. Ty kráso. Já stejně na to nebudu mít místo. No škoda, ale můžu do boje, myslím si, že budu mít dost štítů. Ale tyjo, on si generuje staminu těma botama. Což to bych chtěl taky, ale nemůžu, hele Pepo, drž se, jedeš spike build, musíš mít spiky. On má 15 spajků, to chci? Jak to pro boha získal? Já se na to chci podívat. Čím získal? No tohle je jasný. A tímhle možná, že při zásahu jeden, aha, to je špatný. A on mi ještě bere spajky tímhle, že jo. Tímhle těm Night Razor, tou dýčkou malou. Tak to je zlý, tak to... Ježiš, to jsem nechtěl udělat, já jsem prase opravdu, ty vole, já jsem... Ach jo, tyjo, mě už ten mozek nefunguje doslova, jakože je rozbitej. To není ale normální vůbec tohleto. Víte co, já to sem takhle hodím a všechny tohle taky. Takže, rozhodně v tomhle potřebuji mít kaktus. Tak. Vezmu kaktusy. Dám sem ještě, ne, to ne. Dám sem tohle. Dám sem tohle takhle, ne. Takhle to chci. Tak, bude to takhle. Potom, co vlastně potřebuju? To ani já sám nevím. Inventář pošoupnu takhle sem. Dám sem tohle. Kam dám vlastně... Ne, to je špatný, to je všechno špatně. Všechno, co je, tak tam je špatně. Takže tohle, takhle. To už je lepší o něco. Tohle takhle. Navíc nemám věci. Tohle by bylo dobrý, ale jo, tohle rozhodně potřebuju, protože tam mi každý 4 sekundy očistí 2 debuffy. Tohle mi dává stamku, mamku, nevím, jak tomu mám říkat upřímně. Tohle mě může taky dost zachránit upřímně. A já tady nemám jeden tenhle, já si ho dám místo tohohle, i když tenhle je lepší, nebo není. Tenhle mi dává spajky, no tak já potřebuju spajky, že jo. Dám tohle,
reroll beru obě místa reálně. Obě. I ten Whetstone. Tohle co dělá každý 4,8 sekundy získám jeden buff za jídlo. No a jídlo jako nemám. A léčím se za 3 životy. Za každý typ buffů, ale problém je, že těch buffů, jako já nemám tolik typů buffů. Já mám doslova jeden typ buffů, mám pocit. Což je teda Spike, což se vyléčím jako za 3, no. Jak vidíte, že já jako... Ale ty kráso, on mi to prostě bere, ta díka je brutálně OP. Takhle, to bych chtěl já takhle. Vlastně já mám o mnohem větší generování těch spajků, ale i tak on jich vlastně měl víc. Ale vyhrál jsem tady jako mimochodem, jo. Kdybyste si mysleli, že jsem úplná lopata, tak ne. No ty kráso. Místo, tady tak, boom. Tohle asi tak stačí. Ty kráso. Já udělám tohle i když ne. Jak to mám udělat? To je otázka, na kterou se nikdo neptá. Tak, takhle. Můžu dát reroll. Ty kráso, jo? To potřebuju na tu díku. Přemýšlím, jestli vzít 2. Já zkusím vyzovat tohle, jestli najdu ten meč. Tohle mám pocit ultimátně dobrý. Jo, ano. Rezervovat. Protože to vám udělá ten Excalibur. Já když spojím tu díku s tímhletím mečem, tak se z toho stane tenhle ten meč, který sám o sobě není vůbec špatný. Je to jeden z nejlepších mečů, který mám odemčený. Ale když k tomu dám tohle, tak se mi z toho stane tenhle ten totálně brutálně OP Excalibur, který brutálně totálně potřebuju, jo. Takže já tady jenom trošku pořeším inventář a dodělám to. Což to by mohlo být docela rychle, protože už to je hotový, no. Já jdu do boje, absolutně to všechno nekoupím, ale to vůbec nevadí. Protože tenhle týpek bude dávat jed. Tenhle týpek dává jed a oheň. A já se ale nějakým způsobem zbavuju debuffů. Ale ne dost rychle, ale koukejte, já mám 30 spajků, on mi je ani neodstraňuje. Takže teď, když mi dá hit, tak se sám zabije vlastně. Nebo mám pocit, že ty spajky to takhle dělají. Nevím, jestli to je jako pravda, jo, upřímně, ale myslím si, že by být měla. Tak, tohle vlastně udělám. Tohle kolo nebudu tak moc silnější, ale to vlastně bude jako... Pak budu silnej dost. Nebojte se. Nebojte se vůbec ničeho. Já to vymyslím totiž. Krása, takhle. Ne. Tak. To je dobrý. Pak mám ještě uzamčený tohle všechno, tak dobrý. Mám sice hodně nevyužitýho místa, ale to nevadí. Doufám jenom, že tohle nebude prohra, ale myslím si, že proti tomuhle týpkovi asi bude, protože já jsem slepej, krvácím, jsem prokletej, nebo co to sakra je, zvyšuje poškození kritického zásahu. Aha, takže mi jenom dává, nebo, jo, takže ono, když mi dá crit, tak to dá víc damage, no, tak to tak strašně není. Ale ty turny fakt dělají to, že způsobuje jedno poškození zpět, když mi týpek dá útočení na blízko. A vlastně, když teďka dám
crit, tak to dá o 22 víc damage, což by se teďka hodilo, ale to se nestane, teďka nemám žádné životy, ale pustím si reklamu, což to vás tím ušetří. Wow, magicky, mám jedno další srdíčko, jak se to mohlo stát? Tenhle build opravdu začne být silný. Jo, vidíte, že teď mi to bohužel nedalo nic na spajky. Dalo mi to každý 2,9 sekundy se léčím o 11 a získám 8 armorů za každé jedno brnění, který je v těch hvězdičkách, takže vlastně všechny 3. A při každé aktivaci něčeho se léčím. Ale já chci spíš tohle, protože to mi dává damage. Mám pocit. Jo. To mi dává damage a je to i sama o sobě zbraň. Takže já udělám tohle, koupím tohle, což samo o sobě si myslím, že by mohlo být dobrý. Za 20 získaných armorů, předměty s hvězdičkou, získat jeden tohle. No to není špatný. To možná tady si i kvůli tomu změním inventář trošku. Tak, to si myslím, že je ideální. A když se předměty aktivujou, tady vlastně, tak dostanu armor, dám tomu damage nějaký. Tohle ty krása, to absolutně tady nevím, jak mám udělat. Víte co, můžu to udělat takhle? Ne, nemůžu, tak to je velká škoda. No. Já to tady nějak pořeším. Jako. Nevím jak, ale nějak to tady 4 až 10, 4 až 9, takže to by mělo být namířený na tohle. Tak. Možná mi bude docházet trošku stamina. Což asi jo. To je trošku problémek, ale. Ne, tak, dobrý. Hezky udělám to Katrio, nebo jak se to jmenuje. Ale myslím si, že jako spajku mám dost, hele, nevím, jestli to tady vymyslím nějak líp. Možná vymyslím. Ty kráso. No. Sakra. Sakra práce. To je zlé. Teoreticky můžu udělat to takhle. Tohle takhle. Stejně mi to nevyjde, no. GG. No tak to je smůla, no, co se dá dělat. Líp to nevymyslím, že jo. I když možná vymyslím, protože teoreticky ano. No a rezervuju si i banán, protože budu potřebovat dost staminy. Rezervuju si i místo a rezervuju si další banán. Teď můžu jít do boje a za chvilku vlastně si sformuju svůj finální build s nejlepší zbraní, kterou mám odemknutou. Jestli mě tenhle týpek porazí, tak normálně se půjdu zakopat. Ne. Teď on se zabíjí o mě, ne. Počkej, co... Ne. Ach jo. GG. Tak to je smůla, no. Protože jako já vím, jak se bude jmenovat tohle video. Mohl jsem mít nejsilnější build ve hře. Jakože real. Mohl jsem ho mít. Jenomže jsem byl hloupý. Bude se to jmenovat Totální fail 4, ale mohl jsem mít nejsilnější build ve hře, nebo něco takového. Nebo skoro jsem měl nejsilnější build ve hře. Tohle jsem chtěla, aby mi dali. Protože tvoje spajky se taky aktivují při... Ne, tak to není tak dobrý.
OK, aha, tak to není tak dobrý, ale vylepším si tohle. Další vylepšení by nebylo od věci, ale na to nemám bohužel nic. Excalibur, to je prostě ty kráso. Reálně každá třetí nebo čtvrtá střela bude i crit, která dává ještě dvojnásobný damage. Takže si představte, že dám 46 damage krát 2. Reálně, jo? Tady někde 92 nebo kolik, jo? 92. Plus ještě přičítám si damage. Tam s tou zbraní si přičítám damage, takže by to vlastně bylo třeba... Ve skutečnosti by to nebylo 42, ale bylo by to třeba... Teda, vole, 92, ale bylo by to třeba 110, jo. Já bych za crit mohl dát 110 damage. A on kdyby dával damage mě, tak zaprvé se o to zraní sám a ty spiky i dělají to, že každý spike snižuje critical damage nepřítele. Takže to jsem vám jenom chtěl říct. Tohle video se doslova bude jmenovat totální fail, ale skoro jsem měl nejlepší build ve hře a já se s váma loučím. Čau.